výrobny techniky firmy Rolls-Royce. Na Lancashirské vysočině 100 mil severně od Derby leží Barnoldswick, kde byl Sirem Frankem Whittlem vynalezen úplně první proudový motor. Dnes toto malé městečko stále hraje velmi významnou roli při výrobě každého motoru Trent. Každý den jsou do továrny dodávány masivní pláty toho nejkvalitnějšího titanu. Mají se z nich stát součástky, které činí motory Trent zcela jedinečnými. Když nastupujete do letadla a podíváte se do motoru, tak vidíte lopatky ventilátoru. A právě ty vyrábíme zde. Úkolem Mikea Wallise je přeměnit surovinu ve vysoce účinné lopatky ventilátoru. Lopatky ventilátoru zajišťují 75% tahu motoru. Při plném výkonu jimi projde okolo 1,2 tuny vzduchu za vteřinu a zatížení každé lopatky odstředivou silou je něco okolo 90 tun. A to je jako pověsit 13 dvoupatrových autobusů na každou z 20 lopatek. Právě obrovský ventilátor odlišuje moderní motory od starších turbokompresorových. Ty neměly vepředu ventilátor a zcela závisely na spalinách vycházejících z motoru. Spaliny sice hnaly letadlo kupředu rychleji než vrtule, avšak neefektivně a velmi hlučně. U turbodmychadlových motorů jako Trent je energie spalin využívána turbínou k pohonu obrovských lopatek ventilátoru vepředu, které pak tiše ženou obrovské množství studeného vzduchu podél motoru a to pomáhá pohánět letadlo kupředu. Lopatky ventilátoru motorů Trent jsou jedinečné. Která je to část? Jedinečné díky konstrukci. Původně byly lopatky masivní, avšak abychom zlepšili výkon a ulevili motoru, začali jsme je dělat duté. Náš jedinečný výrobní proces nám tak umožnil vylepšit technologii v rámci Rolls-Royce. Každá lopatka ventilátoru stojí stejně jako průměrné rodinné auto. Každá lopatka je vyrobena ze 3 kovových vrstev, které svým spojením vytvářejí pevný titanový sendvič. Tento princip je tak tajný, že nemůže být ukázán. Jedinečný proces začíná spojením titanových vrstev podle utajovaného postupu. Poté je celá lopatka nafukována jako balón, vnitřní vrstva se natahuje a rozpíná ve vnitřní dutině. Nakonec vznikne velmi lehká a velmi silná vnitřní struktura. Avšak než dojde k nafukování, plochý titanový sendvič se musí nažhavit a vytvarovat. Teprve poté je připraven na rozhodující fázi celého procesu – nafouknutí. Použili jsme inertní plyn. Nemůžeme dopustit, aby při zahřátí reagoval s titanem. K nafouknutí s přesností, jakou potřebujeme, je nutný vysoký tlak. Trubička odolávající vysokým teplotám spojuje lopatku se zdrojem plynu. Avšak samotný plyn by k nafouknutí lopatky nestačil. Celé to musí být vloženo do pece, která má utajovanou teplotu. Zrnko prachu by mohlo způsobit nenahraditelnou škodu. Je tam strašný vedro. Zhruba po 30 vteřinách musíte jít pryč. Nemůžete tam stát moc dlouho, když tam zůstanete, schoříte. Trvá 4,5 hodiny, než plyn pomalu nafoukne lopatku do dokonalého aerodynamického tvaru. Navzdory dokonalosti výrobního procesu nejsou žádné 2 lopatky úplně stejné. Každý ventilátor jich má 20 a hladce točit se budou jen tehdy, když budou dokonale vyvážené.
Každá z nich je proto přesně změřena a zvážena. A pak se na ní zazvoní jako na zvon. Každá lopatka má jiné rozložení hmotnosti a jinou frekvenci. A my tato data využijeme při výběru, kam tyto lopatky v rámci disku umístit. Takže při vlastní stavbě motoru jsou dány na předem určená místa. Tento smysl pro detail zajišťuje, že každý motor Trent je co možná nejbezpečnější a nejvýkonnější. Každý týden opustí závod až 150 lopatek. Na lopatkách ventilátorů dělám už 27 let a tato práce mě pořád baví. Stále je co zlepšovat. Motory Rolls-Royce jsou mezinárodním dílem. Některé součásti jsou vyrobeny v zahraničních továrnách. Dopravit je do Velké Británie je úkolem Cat Taylorové. Tohle je oddělení nákupu. Zde získáváme součásti z celého světa. Konkrétně mým úkolem je nákup modulů z Evropy. V současné době se jedná zhruba o 10 modulů týdně. Výjimečně dojde ke zpoždění kvůli počasí nebo trajektům, ale většinu jich dostaneme včas. V srdci stroje je prstenec 690 turbínových lopatek, které jsou nejúžasnější součástí celého motoru. Proudové motory fungují tak, že vzduch prochází skrze několik kompresorů. Vzduch, který je stlačen na 50% svého objemu, putuje do spalovací komory, kde podporuje hoření paliva, čímž se uvolňuje tepelná energie. Tuto energii odebírají lopatky turbíny, které se točí tak rychle, že jedna lopatka má v koňských silách stejný výkon jako motor Formule 1. Práce, kterou tyto drobné lopatky vykonávají, je neuvěřitelně náročná. Lopatka funguje ve velmi obtížných podmínkách. Musí udělat přibližně 10 000 otáček za minutu. Rychlost lopatky je tak 13 km za hodinu. Součástka jako taková funguje při teplotě 300 stupňů nad bodem tání slitiny. Pro fungování při teplotě okolo 1700 stupňů musí být navrženy tak, aby se neroztavily. Tady vidíte, jak plyn proudí okolo lopatky. V její spodní části je úchyt, který ji drží v disku. Nad ním vidíte tělo lopatky poseté chladícími otvory. Aby se nezačala tavit, navrhli konstruktéři Rolls-Royceu za použití počítačového modelování lopatku, která má drobné vzduchové kanálky. Tady vidíme, jak by lopatka vypadala, kdybychom ji neochladili. A jak můžete vidět, jsou zde červené oblasti, což znamená, že součástka je příliš rozpálená. Do lopatky vložíme chladící systém, který ji ochladí na únosnou míru. A tento systém odebere stejné množství energie, které by dokázalo přivést k varu konvici během 1/20 vteřiny. Avšak i za použití chladících otvorů by žádný obyčejný kov nestačil. To je úkol pro tovární laboratoře výzkumu materiálu. Ta vytváří nové kovy, které mají přesně ty fyzikální a chemické vlastnosti, jaké konstruktéři požadují. Abychom docílili vlastností, které konstruktéři požadují, navrhneme nějaké zkušební slitiny s různým postupem přípravy, s různým složením a pak tyto vzorky budeme zkoušet pomocí různých chemických a environmentálních testů. Na základě výsledků vybereme nejlepší možné směsi, které budou mít přesně ty vlastnosti, jaké konstruktéři požadují. Pomocí elektronových mikroskopů mohou odborníci na vlastnosti materiálů přesně analyzovat mikrostrukturu slitiny a tak zkontrolovat, že struktura krystalů a směs kovů odpovídá záměru. Máme tým výzkumných specialistů, zhruba 25 jich je tady ve Velké Británii a máme týmy v Německu a ve státech. Snažíme se využít všech poznatků z akademického prostředí po světě, abychom ty nejlepší poznatky uplatnili v Rolls-Royceu. Avšak ani dokonale vyprecizovaná slitina není tou nejmodernější technologií turbínové lopatky. K odlití kovu do složitého tvaru je použit unikátní postup, který je dalším přísně střeženým tajemstvím. Provádí se ve slevárně v Derby, postavené za tímto účelem.
Jedním z mála lidí, kteří znají toto tajemství, je slevárenský odborník Owen Draper. Když vezmete obyčejný kus kovu a po rozstavení ho necháte stuhnout, tak získáte něco, co vypadá tak trochu jako granitová pracovní deska. Tedy spousta malých rozdílných krystalů, které jsou všelijak uspořádané. To není příliš pevné, protože spoje a hranice mezi jednotlivými krystaly představují slabá místa. Zde je proto naším úkolem vytvořit jediný krystal, žádné hranice krystalů. A pak je to mnohem pevnější. Lopatka se vyrábí tak, že do požadovaného tvaru se nechá postupně růst jediný krystal kovu. To je neuvěřitelně složité a je k tomu zapotřebí obrovský tým lidí, kteří pracují nepřetržitě. Všechno ale začíná důmyslným, ručně dělaným modelem lopatky, na kterém pracují šikovné ruce, jaké má třeba Maureen Henkyová. Dělám to už od 73. Musíte být hodně šikovnej. Všechno musí být dokonalý, všechno musí sedět. Tajemstvím je způsob, jakým se rozstavený kov ochlazuje skrze spirálovitou trubičku ve spodní části modelu. Trubička zabrání, aby se skrz ní dostalo více kovových krystalů a jen jedinému krystalu umožní, aby mohl ve formě růst. Vady mohou pokazit odlévání v kterékoliv fázi. Dokonce i voskové modely jsou rentgenovány pozornými kontrolory, jako je Jackie Brownová. Hledáme vnitřní kazy, jako jsou praskliny, odštěpky, dutiny. Pokud se má něco zahodit, rozbijeme to na kusy a hodíme do koše. Každá lopatka je po odlití důkladně kontrolována. A znovu kontrolována očima, počítačem, rentgenem. Avšak ani potom zdaleka není hotova. Každá lopatka projde ještě 4denním dokončovacím procesem v rukou nástrojařů, jako je Steve Ball. V tom, co děláme, jsme opravdu dobří, i když se tím moc nechlubíme. Když vidíte, jak vám motory Trent přeletí nad hlavou, tak si řeknete, tak tady na to mám taky svůj malý podíl. Jelikož jsou na lopatku kladeny mimořádné nároky, její rozměry musí být přesné na 1/10 šířky vlasu. Tohle vybrušujeme s přesností na 7 mikrometrů, což je sakra velká přesnost. Musí to vydržet zatížení 18 tun. Takže to vystavíme tahu o síle 18 tun, pak přeleštíme a zjišťujeme, zda je vše na mikrometr stejné. Zda nedošlo ke změnám struktury, nejsou tam žádné praskliny, zda nejsou nějak roztažené. A nezapomeňte, že v motoru jich je 96. Jedna je jako druhá, jsou dokonalé. Je to jako právě narozené dítě, o které neustále pečujete. Ať je 6 hodin ráno, 6 hodin večer nebo půlnoc, neustálá péče. Každá další v řadě musí být dokonalá. Ještě se nám ani jedna nevrátila. Díky dovednosti lidí, jako je Steve, a špičkové technologii si motory Trent udržují náskok. Avšak inovace je riskantní podnik. Vývoj motoru Trent málem srazil Rolls-Royce na kolena. Počátkem 70. let vsadila společnost Rolls-Royce všechno na revoluční nový motor pro první obří proudové letadlo Lockheed TriStar. Výrobní programy v Darby měly velmi malý objem a Darby tak bylo relativně malým hráčem na trhu leteckých motorů, přestože to byl jediný hráč mimo Spojené státy, který působil v komerční sféře. Spuštění programu TriStar proto bylo skutečně nezbytné. Jako malý hráč měl Rolls-Royce velké ambice. 211 byla inovativní koncept motoru, dokonce i podle dnešních měřítek. Byl to první 3hřídelový motor, zatímco konkurence nabízela 2hřídelové motory, takže z technického hlediska to byla zcela nová konstrukce.
Díky své konstrukci byl motor lehčí a výkonnější. Sliboval zásadní snížení provozních nákladů a levnější letenky. Avšak vlastní stavba motoru se ukázala být obtížnější, než kdokoliv očekával. A jak plynul čas, náklady šplhaly vzhůru. Dali jsme dokupy motor číslo 10011, který byl spuštěn 3. února 1971 pozdě odpoledne. A výsledky byly výjimečné. Byly lepší než cokoliv, co jsme zkoušeli dřív. No, takže jsme byli samozřejmě nadšení. Zdálo se, že továrna se svým novým motorem dosáhla svého cíle, ale radost trvala jen krátce. Následující den ráno nás všechny pozvali do kanceláře, kde nám oznámili, že na společnost byla uvalena nucená zpráva. Všude se psalo, že Rolls-Royce zkrachoval. Projekt společnost skutečně zrujnoval a Darby bylo v krizi. Ve městě nenajdete rodinu, kde by někdo nepracoval pro Rolls-Royce, jako dělník, výzkumný pracovník nebo konstruktér. Když tito lidé vyšli během oběda ven, byli otřeseni. Je to šok. Prostě šok. Vypadá to bezútěšně. Co víc na to říct, nemyslíte? Napadlo vás někdy, že se toto může stát? Nikdy. Dělám tu 27 let a nikdy mě nenapadlo, že by k tomu mohlo dojít. Myslím, že by nám vláda měla pomoct, protože Rolls-Royce je známá značka. Vláda přišla na pomoc při záchraně tisíců pracovních míst a dala Rolls-Royceu a lidem v Darby ještě poslední šanci. Pokrok, ke kterému došlo v následujících měsících po bankrotu, byl významný. A nám se skutečně podařilo uvést motor do provozu koncem dubna 1972. Když TriStar konečně vzlétl, tak se složitá práce a revoluční technologie vyplatila. Motor se stal klenotem v koruně Rolls-Royceu. A je jím dodnes, protože je základem konstrukce celé rodiny motorů Trent pro obří proudová letadla. Uvedení motoru Rolls-Royce na mezinárodní scénu pomohlo malému hráči k tomu, aby se stal celosvětovým aktérem. Dnes jsou motory Trent montovány do poloviny velkých dopravních proudových letadel a nové objednávky mají hodnotu přesahující 40 miliard liber. V srdci továrny Darby je hlavní montážní linka pro všechny motory Trent. Linka musí šlapat jako hodinky, aby zvládla stavbu každého motoru od prvních součástek až po dokončení dle harmonogramu. Od chvíle, kdy začneme pracovat na prvním interním modulu až do vyexpedování stroje, uběhne 20 dní. Odpočítávání začíná kompletací největších a nejsložitějších modulů. Stovky dokonale zpracovaných lopatek jsou ručně osazeny a dokonale upevněny. Po 4 dnech započne práce na kevlarem obaleném hliníkovém krytu ventilátoru motoru. Osazeno a zapojeno je víc než 4000 kontrolních jednotek a kabelů. Všechno ručně. Ve stejnou dobu začne skupina zkušených montérů pracovat na spojení 8 samostatných modulů motoru. Má na to 9 dní. Prvních 5 sekcí je poskládáno jedna na druhou. Díky gravitaci je jejich dokonalé spasování jednodušší.
Každý šroub je velmi přesně dotažen, ale jsou i okamžiky, které vyžadují absolutní soustředění. Dolů. Musíme projet celým modulem 04, než se dostaneme ke spojení v modulu 03. A děláme všechno proto, abychom se nedotkli stran. Pokud by došlo k otěru barvy na hřídeli, museli bychom to místo z důvodu ochrany znovu natřít. Tohle je ten nejsložitější úkon, protože na to nevidíte a musíte to dělat jen citem. Můžeš dolů. Jsou tam 2 západky. Je potřeba najet na správné místo a oni do sebe zaklapnou. Po týdnu se začnou osazovat jednotlivé lopatky ventilátoru. A jelikož každá má cenu rodinného vozu, vyžaduje to značnou opatrnost. Raději nosíme rukavice, protože se tím vyhneme otiskům prstů. A také se lépe drží. Nemůžou vám vyklouznout z ruky. Nechcete je upustit, co? To teda ne. Než může být namontován ventilátor, je potřeba pomocí jeřábu otočit na sebe poskládané části motoru.